Další šílené kolo z Ligy mistrů je za námi a to znamená, že tu máme další rozebráno. Minule jste dali více než 2000 lajků, takže pokud chcete i další rozebráno z Ligy mistrů ve čtvrtfinále, tak tam chceme dalších 2000 lajků. V dnešním videu si primárně rozebereme zápas Juventusu s Atletikem, v krátkosti zmíníme i další zápasy a chybět nesmí ani hráč, objev i zklamání kola, chyby rozhodčích nebo oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Výsledky zápasů: Juventus Atletico 3-0, Manchester City Schalke 7-0, Barcelona Lyon 5-1, Bayern Mnichov Liverpool 1-3. Hvězda kole je asi všem předem jasná. Znovu přišel důležitý moment v Lize mistrů a znovu ho rozhodl Cristiano Ronaldo. Tady už ani není potřeba nic říkat. Hattrickem sestřel Atletico Madrid a rád bych ho nějakým způsobem vyzdvihl, ale on už to sám udělal prakticky. On se sám vyzdvihl tím, že dal hattrick a udělal to už po několikátý, že já už tomuhle prostě nemám co říct. Dokonalý, fantastický, úžasný, neuvěřitelný a mohl bych najít spoustu superlativ, ale jenom bych se opakoval, protože tohle o Ronaldovi neříkám poprvé a určitě ani ne naposled. Snad jenom co bych mohl zmínit, tak už je to jeho 8. hattrick v Lize mistrů a co se týče zápasu proti Atletiku, s tím, že je to 3. hattrick proti Atletiku Madrid, jak v Lize, tak v Lize mistrů. A jak sám Ronaldo řekl, tohle byl důvod, proč ho Juventus tolik chtěl, protože dokáže zabrat v těch nejklíčovějších momentech, kdy jde absolutně o všechno. Zároveň se předem omlouvám Sanému, který jeden gól dal a na další 4 přihrál, ale v těžkém zápase proti defenzivnímu Atletiku střelit hattrick je něco neuvěřitelného. Takže sorry Sané, když jsi byl absolutně dokonalej, tak hráč kola prostě v tomhle případě musí být Ronaldo, tam není bohužel prostor pro nikoho jiného. No a podobně na tom byl i Messi, který hrál taky skvěle, a já mám pro vás otázku do komentářů, kdo byl podle vás hráč zápasu? Jo, jestli to byl Ronaldo, anebo jeden z dvojice Sané Messi, protože oba dva předvedli na absolutně fantastický výkon, tak dejte mi vědět, kdo byl hráč zápasu podle vás. Objevem kola bude Moise Kean, talentovaný útočník Juventusu, který pochází z pobřeží Slonoviny, ale reprezentuje Itálii. Na konci února oslavil teprve 19-leté narozeniny a o víkendu se mu podařilo vstřelit 2 góly v lize proti Udine. Proti Atletiku dostal šanci pouze na posledních 10 minut, během kterých se sice stihl dostat do vyložené šance, ale branku oblaka těsně trefil. Takže do téhle rubriky ho nedávám kvůli tomu, že by mě svým výkonem nějak extrémně oslnil, ale spíše kvůli tomu, abych na něj upozornil a doporučil vám sledovat jeho vzestup, protože se jedná o velice talentovaného mladíka a od toho tady máme tuhle rubriku, aby jsme poukazovali ať už na mladý nebo starší hráče, o kterých se možná tolik neví. Zklamání kola. Stejně jako v minulém kole jsem nenašel vyloženě hráče, který by nějakým způsobem extra propadl a předvedl opravdu tragický výkon, abych ho mohl zařadit do této rubriky. Proto tedy zvolím Atletico Madrid. Sice hráli proti silnému Juventusu, ale prohospodařili luxusní náskok, navíc směrem dopředu nepředvedli téměř nic, takže žádný hráč, ale vybral jsem celý tým, to znamená Atletico Madrid. Jako hlavní zápas jsem vybral duel mezi Juventusem a Atletikem Madrid. Do zápasu šlo v lepší výchozí pozici Atletico, které na domácím stadionu dokázalo zvítězit 2-0 a vzhledem k jejich defenzivní síle většina fanoušků, včetně mě, očekávala jejich postup, ale vzpomeňte si na moje slova z rozkecána. Říkal jsem, že Atletico sice je velkým favoritem na postup, mají skvělou defenzivu a není moc pravděpodobný, že by dostali 3 góly, ale Juventus má Ronalda a u něj v Lize mistrů prostě nikdy nevíte. No a podívejte se, co se stalo. Atletico nastoupilo do zápasu se svojí klasikou 4-4-2 se Saulem jako falešným pravým křídlem a dvojicí Morata Griezmann v útoku. Zajímavostí může být zařazení Juanfrana na pozici levého beka, protože Lucas Hernandez i Philippe Luis byli mimo kvůli zranění. Juventus nastoupil ve velice zajímavém rozestavení. Na papíře to sice vypadalo jako 4-3-3, ale ve skutečnosti to takhle vůbec nebylo. Spinazzola, který nahradil vykartovaného Alexe Sandra, byl jednak vynikající, ale zároveň nehrál klasického levého beka, spíše se pohyboval v pozici ofenzivního wingbacka. Stejně tak tomu bylo i na pravé straně u Kancela. To ale byla předem připravená taktika Allegriho, kterou vám odhalím za okamžik. V záloze měla být trojice Pjanic, Can, Matuidi a v útoku Ronaldo, Mandžukić, Bernardeschi. Ve skutečnosti to ale bylo úplně jinak. Oba krajní beci se pohybovali v pozici wingbacků, což přirozeně nechávalo mezery za nimi, které musel někdo zavírat. Ve fotbale i v životě je důležitá rovnováha, a jinak tomu nemohlo být ani v tomhle zápase a v případě Juventus.
Juventusu. Allegri přišel s taktickou novinkou, kterou jsem minimálně u něj ještě neviděl, a ke stoperům stahoval Emreho Chana, kterého jsme mohli vidět v pozici třetího stopera, čímž se přešlo na rozestavení 3-4-1-2, které můžete vidět na grafice. V záloze byla dvojice Matuidi Pjanic, na stranách dva wingbacki, před nimi měl volnou pozici Bernardeschi, který se mohl pohybovat po celé šířce hřiště, a do vápna se tlačila dvojice Ronaldo Mandžukić. Červeně jsou na grafice vyznačení stopeři, žlutě wingbacki a černě střední záložníci. Poté máte volnou pozici tří ofenzivních hráčů. Taktika Allegriho byla bezesporu velice dobrá, ale nebylo to jenom o taktice. Podívejte se, co dělal Ronaldo ve druhé minutě zápasu, když Juventus získal rohový kop. Okamžitě hecoval fanoušky, aby svůj tým podporovali a pomohli jim dostat Atletico pod větší tlak. Tohle je přesně Ronaldo. Není to jenom o tom, že dává góly, ale zároveň dokáže strhnout kromě spoluhráčů i celý stadion, což je extrémně důležitý, protože v momentě, kdy vás podporují fanoušci, máte více energie a je větší pravděpodobnost, že ten gól reálně dáte, respektive v případě Juventusu všechny tři. Z následujícího rohu Juventus skóroval, ale rozhodčí gól Chiellini ho neuznal kvůli údajnému faulu Ronalda. S tím osobně nesouhlasím a nemyslím si, že by měl oblak míč plně pod kontrolou, ale i přes kontrolu VAR gól uznaný nebyl. Znovu je to jedna ze situací, o které jsem mluvil i v minulém rozebránu z Ligy mistrů. Kontroverzní momenty zkrátka k fotbalu patří a nikdy z něj nezmizí. Osobně si myslím, že tohle byla chyba, přestože je video jednoznačně správný, protože omezí ty hlavní hrubky, jak už jsme říkali v rozkecánu. Každopádně tohle za mě asi nebylo správný rozhodnutí a myslím si, že VAR tohle jako mohli opravit. Každopádně to je podstatný vysvětlení toho, jakým způsobem funguje VAR, takže pokud byste chtěli samostatný video o VAR, protože teďka je to dost žhavý téma a myslím si, že by to spoustu z vás mohlo zajímat, tak mi napište do komentářů jenom hashtag VAR, jo? A já bych nechci slibovat, že během tohohle měsíce, ale možná během konce tohle a nebo začátku příštího měsíce bych vydal video s VAR, konkrétně jenom o VAR, jak to funguje a tak dále, protože je to docela specifický, takže bych se na to mohl podívat trošku detailněji. Vyzdvihnout bych chtěl především Bernardeskiho, který měl volnou pozici a mohl se pohybovat po celé šíři hřiště. Na fotce vidíte jeho pozici těsně před prvním golem Ronalda a v základu dostal přednost před Dybalou, jehož výkony se mi letos vůbec nelíbí a i proto jsem ho zařadil do přeceňovaných hráčů. Bernardeschi mu se vedlo parádně a zdaleka to nebylo jenom o té jedné nahrávce, kterou dal na gól. Jo, a ještě vybojovaný penaltě. Ale celý zápas dělal problémy záloze Atletika, protože nikdo nevěděl, kdo si ho má hlídat. Nebo zaujímal pozice v takových prostorech, kdy prostě nikdo nevěděl, kdo si ho má reálně vzít. Jednou byl vpravo, jednou uprostřed, potom vlevo, zkrátka pohyboval se úplně všude a záloha Atletika na tohle nebyla připravená, protože tohle není něco, na co jsme u Juventusu zvyklí. To, co následoval, jsme viděli už všichni. První gól Ronalda, u kterého bych upozornil, že si chytře vybral prostor na zadní tyči, tedy místo, které hlídají krajní beci, v tomhle případě Juanfran, takže měl ve vzduchu Ronaldo výhodu. Jedinou šanci Atletika měl Morata, ale branku hlavou těsně přestřelil. Každopádně na převaz Juventusu to nic nezměnilo a po prvním poločase zaslouženě vedli. Taktický záměr Allegriho byl celkem jasný. Roztáhnout hřiště co nejvíce do stran a obrátit největší výhodu Atletika v jejich slabinu. Všichni moc dobře vědí, že Atletico aplikuje hluboký a kompaktní blok, který je velice těžké prolomit jakoukoliv akcí středem hřiště. Jejich slabina je ale v křídelních prostorech, kde nechávají volná místa s tím, že počítají s dominancí stoperů při případných centrech. Jenže to byste v týmu nesměli mít Ronalda, který je jednak vynikající ve vzduchu a navíc nadstandardně inteligentní, takže si dokáže najít prostory na zadní tyči, aby nemusel do hlavičkových soubojů chodit za stopery, ale měl výhodu proti krajním bekům. Z jednoho z takových centrů padl i gól na 2-0, když Ronaldo tentokrát přehlavičkoval výjimečně Godína a oblak jeho střelu sice dokázal fantastickým zákrokem vyrazit, ale branková technologie prokázala, že míč už přešel brankovou čáru, takže rozhodčí pouze ukázal na hodinky a Juventus vedl 2-0. Tohle je důvod, proč chci brankovou technologii. Nevždy bude VAR dokonalý, ale takovéhle jasné situace, kdy míč prokazatelně přejde brankovou čáru, jsou jasně dané a gol platí. Bez brankové technologie by žádný rozhodčí v takovéhle situaci gol neuznal. Absolutně bez šance. Nikdo by si na to netroufl, ale díky brankové technologii nemáme tu možnost, že za nás podobná rozhodnutí udělá technologie, což je podle mě naprosto ideální. Co ale předvedl Chiellini, byla ostuda fotbalu. Za takovýhle herecký výkon bych okamžitě dával karty. Morata se ho skoro ani nedotkl, ale on tam sebou třikrát hodil o zem a za mě totální ostuda a trapas. Osobně bych mu za podobný herecký výkony dával nemilosrdně stopku na další zápas, a protože prostě simulace do fotbalu nepatří a to, co předvedl Chiellini, byl jen humus a prostě tohle sem prostě nepatří. Je to ukázka fotbalu v tom špatném slova smyslu. V 66. minutě přišel z mého pohledu velice důležitý moment zápasu. Allegri stáhl ze hřiště do té doby vynikajícího Spinazzolu,
Dybalu, poslal za něj do hry Dybalu a upravil rozestavení, které můžete vidět na grafice. Cíl byl jasný. Chtěl zápas vyhrát ještě v základní hrací době, tak do zápasu poslal dalšího ofenzivního hráče, což naprosto chválím, protože Atletico bylo slabší a Juventus měl převahu. Takže Allegri to správně chtěl ukončit, aby nedopustil nějakou zbytečnou nervozitu, aby se došlo až k penaltám nebo prodloužení, jo, spadne tam blbej gol a nikdy nevíte. Takže absolutně chválím, naprosto správný rozhodnutí. Vycítil, že Atletico je v tomhle zápase slabší, takže chtěl jít pro výhru. Ale přesto, že musím za tohle všechno Allegriho pochválit, ceně za předchozí taktiku, tak tohle střídání nepovažuji za příliš šťastné, co se týče personální změny. A myslím si, že to dostatečně nepromyslel, respektive to promyslel jenom z jednoho pohledu, který jsem vám právě řekl, ale teďka je tady ještě ta druhá stránka, protože na papíru to sice vypadá ofenzivněji, ale příchod Dybaly měl klíčový vliv na pozici hned několika hráčů. Ale co bylo důležité, ještě chci znovu upozornit, psychicky to bylo velice důležité střídání, protože pomohlo hráčům Juventusu myslet tak, že ten zápas jdeme reálně vyhrát. Přišel tam další kvalitní ofenzivní hráč, takže to pomohlo mentalitě hráčů, kteří už jsou na hřišti a reálně je to více dotlačilo k tomu vítězství. Ale pojďme teďka trochu k té taktice, protože vzhledem k tomu, že byl Dybala na pravém křídle, šel dolů Spinazzola, tak to znamenalo přesunutí Cancela na pozici levého beka. Emre šel na pozici pravého beka a Bernardeschi dostal více striktnější roli na levém křídle. Každopádně právě křídelní prostory byly pro Juve naprostým klíčem k přehrání Atletika, což Allegri naprosto zabil tím, že poslal Cancela na levou obranu, kde je směrem dopředu naprosto nepoužitelný, protože hraje přes nohu a plus Spinazzola, který hrál fantastický zápas, šel dolů, dost pro mě nepochopitelně. Místo toho na křídlo přišel Dybala, tedy hráč, který má tendenci se stahovat více do středu hřiště. Výsledkem tedy bylo vyrovnání sil a Juve přišel o dosavadní dominanci v zápase. Z pohledu Allegriho trochu unáhlený krok, a přestože chválím jeho snahu poslat do hry další ofenzivního hráče a vyhrát zápas, tak si myslím, že se to dalo řešit nahrazení jedním ze středních záložníků, ale zrovna stažení skvělého Spinazzoli a primárně přesunutí Cancela na levou stranu, jo, bylo za mě krokem vedle, který Juventusu vzal momentum. Takže i trochu kritiky na Allegriho, přestože mu to nakonec vyšlo, ale samozřejmě to nic nemění na tom, že zápasovou taktiku zvolil naprosto famózně a jenom potvrdil moje vysoké mínění o jeho osobě, ale nemůžu si odpustit tenhle malý taktický detail. Do další golové šance se dostal Moisa Keane, ale v dobré příležitosti branku netrefil. Následně přišel klíčový moment zápasu. Bernardeschi se skvělou individuální prací dostal až do vápna, kde byl podle soudího faulovaný Angelem Correou, ale přestože někteří lidé na sociálních sítích tuhle penaltu vidí jako kontroverzní, dokonce Honza, který se stará o náš Instagram, tak přidal, že to penalta být neměla, ale stejně jako u dalších kontroverzních situací je to věc názoru a každý člověk to může vidět úplně jinak. Za mě to bylo postrčení ze zadu, které vás v takové rychlosti zkrátka vždy vyvede z rytmu a následně je velice složité udržet rovnováhu, takže z mého pohledu správně odpískaná penalta. Ronaldo ji samozřejmě proměnil a poslal Juventus do čtvrtfinále. Jo, a mimochodem dokončil svůj hattrick. Za postup Juve dostal spoustu chválí právě Ronaldo, který prostě dal hattrick a s tím souhlasím, dává to smysl, ale stejně kromě něj si zaslouží pochvalu Bernardeschi nebo Cancelo. Primárně, koho bych chtěl pochválit, je Allegri. Sice tam měl z mého pohledu jeden malý taktický přešlap v podobě Dybaly a změny rozestavení, když Juve tlačilo, ale přesto dokázal tým fantasticky takticky připravit a před zápasem prostě naprosto trefil to, kde Atletico mělo slabinu a dokázal toho využít. Navíc taktický prvek s Emrem jako falešným stopem vyšel dokonale a Juventusu zajistil postup do čtvrtfinále, takže velká pochvala pro Allegriho. Tým týdne začínáme v brance, ale upřímně mě nikdo z brankářů neoslovil natolik, že bych si byl jistý jeho zařazením do týmu týdne, ale protože někoho vybrat musím, tak jsem vybral Edersona z Manchesteru City, protože udržel čistý konto, ale nutno připomenout, že měl minimum práce a nějak extra výkon nepředvedl. No, tentokrát nebylo moc na výběr. Minule jsem zmínil, že je podle mě Cancelo nejlepší pravý bek na světě a nechápal jsem zařazení De Sheila do takhle důležitého zápasu, když ani zdaleka nedosahuje kvalit Cancela. Minule jsem z něj sice udělal Caldáru, ale to na jeho schopnostech nic neubírá. Proti Atletiku pro své spoluhráče vytvořil 4 šance, zároveň byl skvělý i směrem dozadu, když vyhrál 5 osobních soubojů. Ve středu obrany bude jeho kolega z Juventusu Bonucci. Sice neměl tolik práce, protože Juventus většinu zápasu tlačil, ale když už se Atletico dostalo do protiútoku, bez větších problémů nebezpečí hasil. Navíc na rozdíl od svého kolegy Chiellinho nepředváděl teatrální pády. Druhého stopera doplní Van Dijk, který znovu udržel ve své kapse klidného Lewandowského,
Navíc přidal klíčový gol na 2-1. Pozici levého beka zaujme Zinchenko z Manchester City, který šel v poslední době hodně nahoru a reálně mi začíná připadat, že on může být i dlouhodobě první volbou na kraj obrany Citizens. Rozhodně působí na levém beku mnohem lépe než Dell. Mendy je více v nemocnici než na hřišti a výkonnostně šel Zinchenko za poslední rok brutálně nahoru, což potvrdil i tentokrát proti Schalke. Jako bonus si připsal asistenci na gol Saného, absolutní luxusní a fantastická představivost. Jo, je vidět na něm, že je to ofenzivní hráč, kreativní hráč a takovouhle přihrávku prostě od krajního beka nedostanete, ale to je právě něco, co Zinchenko může nabídnout jako extra na levém beku, protože se v poslední době hodně zlepšil i směrem dozadu a v poziční hře na krajním bekovi. Takže uvidíme, jestli se tam dokáže dlouhodobě udržet. Pravé křídlo zaujme Bernardeschi z Juventusu. Italského křídelníka už jsem chválil v celkovém rozboru zápasu a jak už jste mohli slyšet, patřil ke klíčovým hráčům postupu Juventusu. Jo, a odehrál fantastický zápas, na první gol si připsal asistenci, navíc vybojoval rozhodující penaltu, takže přestože v křídelních prostorech byl obrovský přetlak v tomhle kole a minimálně jednoho hráče s fantastickým výkonem budu muset vynechat, a ještě ho zmíním, tak Federica prostě tentokrát vynechat nemůžu. Nejde to. Hrál famózně, nemůžu ho prostě dát pryč. Prvním středopolařem bude dirigent výhry Manchester City Ilka Gündogan. Jednak dokázal nahradit téměř nenahraditelného Fernandinha a zároveň naprosto ovládl střed pole. Byl to právě on, kdo vedl společně se Sanem bledě modrou část Manchesteru k demolici svého soupeře z Německa. Kolegu prostřed hřiště mu bude dělat Fabinho z Liverpoolu, který nahradil zraněného Hendersona a před zápasem jsem byl dost překvapený, že nezačal v základní sestavě. By se dalo říct, že tohle zranění Liverpoolu vyhrál zápas. Jo, Fabinho byl od té doby absolutně vynikající. Na levém křídle nemůže být nikdo jiný než Sané. Absolutně brilantní výkon a nebýt Ronalda, tak je on hráčem kola. Totálně komplexní výkon po všech stránkách. Jeden gól sám dal, na další 4 přihrál, navíc se mu jeden gól kvůli těsnému offsideu neuznal. Absolutně brilantní. Fakt jako je, nemám jako by slov k tomuhle. Vyzvihnout bych chtěl primárně jeho asistenci na gól Sterlinga, brutálně zatočený centr a jak už jsem říkal, nemám slov. Nemám prostě. Z jeho výkonu jsem byl absolutně unešený, ale každopádně to znamená, že se sestavy budu muset vynechat Maného, protože už zkrátka ho nemám kam dát, což mě mrzí a snažil jsem se vymyslet variantu, při které by se dostal taky na hřiště, ale na žádnou jsem prostě nepřišel. Zkuste mi dát vědět do komentářů, koho byste do týmu vybrali vy, jestli Maného nebo Bernardeskiho. A přidejte k tomu i důvod, proč zrovna daného hráče a prosím, ať to má hlavu a patu a můžeme o tom třeba diskutovat. V útoku samozřejmě Messi a společně s ním jeho věčný rival hráč kola Ronaldo, který se ani trochu nenechal zahambit. 2 góly a 2 asistence nejsou ani trochu špatnou bilancí. Oba znovu ukázali, že už dlouhodobě dominují světovému fotbalu a tentokrát jsem upřednostnil Ronalda, protože vstřelil góly proti silnějšímu soupeři, ale příště to může být klidně Messi. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem. Jo a v neděli vyjde vlog na mém osobním účtu ze zápasu Barcelony v lize, byl jsem na výletě v Barceloně, ale co je podstatný, bude tam soutěž o lístky na zápas Brazílie-Česko. Takže pokud chcete získat lístky na zápas Brazílie-Česko, tak v neděli sledujte můj osobní účet a vlog, ve kterým jsem potkal Tobyho z Tottenhamu a zároveň tam bude soutěž o tyhle lístky. Takže to sledujte, ale pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.